Z celého srdce vás vítám na prvním Women's Talks Live. Vítejte Tamaru Klusovou a Markétu Pavleje. Dobrý den. Dobrý den, vaši klasa. Ahoj. Co pro vás znamená být ženou? Ale Tamary se tam první. A jestli zkusíš jít přímo jako pro tebe osobně. Nebrat nějaký univerzální, jako co si myslíš, jak to ženství by mělo vypadat, ale co pro tebe konkrétně znamená být ženou? Tak dobrý den, já vás všechny zdravím. Pro mě být ženou znamená obrovská náplň mýho života. Jsem nesmírně šťastná, že jsem si vybrala tuhle roli znovu a že se můžu dotýkat všech těch jako krás toho mateřství, který prožívám s mýma třema dětma. A je to pro mě v současné chvíli vůbec jako ty ženský témata a být ženou celý můj život v totálním posláním a jsem moc vděčná, že jsem žena. Takže chtěla bych, aby v to uvěřili i ostatní ženy a abychom nevnímali to mateřství nebo vůbec jakoby být žena jako nějaký osud a nějakou těžkost. Mm-hmm. Takže brát vlastně to poslání ženství z lehkosti. Mm-hmm. Jestli tě rozumím. Přesně dobře. Tak. A ty, Marké? Tak já vás taky ještě jednou vítám. Je to, podle mě, to bylo všechny ty otázky tady dneska těžký, ale asi úvodem řeknu, že jsme se na nic nikdo z nás nepřipravovali a věřím, že prostě nějakým způsobem ty věci z nás půjdou tak nějak přirozeně, jak mají. A myslím si, že tohle je pro mě obzvlášť těžký, protože jsem si ženou asi dlouho nepřipadala. Já si myslím, že jsem byla spíš vždycky takový ten jakoby kluk od dětství a jsem tak byla vychovávaná. A ženskost si myslím, že jsem začala jakoby vnímat, uvědomovat si nebo nacházet u sebe samotný opravdu až v kontextu jakoby s tím rodičovstvím. Byť je to jako paradox, myslím si, že už by mohl nastoupit o něco dřív, ale v mém případě určitě nastoupil až mnohem později. A ženskost teda je pro mě opravdu spojená jako výrazně s mateřstvím. A co pro mě znamená? Já jsem za ní jako vděčná, jsem šťastná, já jsem ženou, nechtěla bych to měnit, ale myslím si, že to je pro mě cesta celoživotní a že jsem na začátku. Takže já určitě si nepovažuji sebe, nevnímám sebe za jakoby hotovou ženu. Jako samozřejmě s každým porodem jako se cítím víc a víc silná, víc a víc sebevědomá žena, ale je to pro mě cesta, která je teprve na začátku. A z téhle pozice, z téhle fáze té cesty, kde teď právě seš a zároveň máš dceru, co z té svý ženský části jí předáváš? Nebo co si myslíš, že je důležitý jí předat? Teď v tom stavu vědomí, ve kterém seš ty? Co se týče ženství? Určitě přistupuju k ní třeba jinak než moje máma. Snažím se v ní mnohem víc tu ženu právě probouzet. Já neříkám, že ani nemám pocit, že by třeba moje maminka něco udělala špatně. Jenom jakoby vycházím z té startovací pozice, kde vlastně ve mně nikdo tu ženu jakoby nepodporoval, neprobouzel. Takže se snažím u svojí dcery jakoby mnohem víc, třeba jí víc podpořit tom, když se chce nějak jakoby oblíknout hezky nebo se chce něco vzít takového jako víc fintivýho, tak vlastně jako naopak jí jako v tom podpořím. Ještě něco jsem měla na jazyku. Něco jsem chtěla říct, jo, ale další věc, kterou považuji za strašně důležitou a kterou jsem vlastně pochopila až třeba někdy minulý rok, když jsme měli právě krizi s partnerem, že ženy nebo holčičky potřebují strašně moc toho tátu, aby právě v sobě tu ženu jakoby pořádně našli a probudili. A byť vlastně já jakoby, ona ví, že jí miluju a dostává ode mě maximum jako takový tý pozornosti a tý podpory psychický i prostě jako založení na všech těch drobnůstkách každodenních, tak mě vlastně tenkrát terapeutka řekla, že ona ví, jako, že co si o ní já myslím, ale že dokud to vlastně nebude cítit od toho otce, dokud nebude dostávat takový to, že je krásná, že je chytrá, dostává takový ten jakoby správný feedback od něj, takže ona to tak jakoby nebude prožívat. A teď od té doby nad tím hodně přemýšlím a je to tak, že ona opravdu potřebuje, nebo ty děti, ty dívky potřebují nejenom od nás, od maminek, ale potřebují hlavně od těch tátů, nebo i třeba jiných jako, mužů v rodině, nemusí to být tatínek jenom, že jo, může to být nevlastní tatínek, nevlastní dědeček. Dostává tohle to, dostává tu podporu, ten support od toho, že vlastně jsou krásní, že jsou chytrý, jsou milovaný, protože být milovaná maminkou je úplně něco jiného, než být milovaná tatínkem nebo mužem v rodině. Ale myslím si, že co se týče ženské linie, tak jsou hodně důležitý rituály. Že tohle je takový to upevnění sebe, důvěry sebe,
vědomí z té mužské strany, ale zároveň jsou ještě další aspekty toho ženství, které si myslím, že by měly být podpořený. Tak jaký máte vztah k rituálům a jestli nějaký jste praktikovali, ať už přivítání do tohohle světa, a jestli třeba pro tu holčičku a pro toho chlapečka, protože obě máte tu zkušenost, se ty rituály liší. Tak my jsme pořádali rituál Alfredovi, našemu synovi, protože ten, když jsem narodila Josefína, tak prostě nebyla taková situace, necítili jsme to ještě v té době, že bychom to tak chtěli. Takže jsme uspořádali vítací rituál pro Alfreda a pro mě to byl hrozně hluboký zážitek právě v tom ohledu, že ta šamanka nebo ta žena, která ten rituál vedla, tak nás Tomášem vyzvala, abychom nahlas mezi těma všema jako svědkama a pozvali jsme i jako ty generace, které už tady jako nejsou mezi náma, abychom právě jako poléčili svým způsobem nějaký věci, které si předáváme právě jako karmicky z těch našich předků, tak jsme měli složit slib tomu dítěti. A byla to absolutně nepřipravená věc, byl to ten moment, ona nás k tomu vyzvala a my jsme to prostě vyslovili. A já jsem tam stála a říkala jsem si, co já mu vlastně jako chci slíbit tomu mýmu synovi. A tenkrát jsem mu řekla, Alfrede, já ti slibuju, že ti budu samozřejmě jako by milovat bez podmínek, protože to je ten slib té matky, který si myslím, že tak jako každá z nás tomu svýmu děťátku dává tím, že ho přivádí na ten svět. Ale vyslovila jsem tam nahlas tu větu, že mu nikdy v jeho budoucím životě nebudu bránit v těch láskách a v těch vztazích s těma ženama v jeho životě. A že mu slibuju, že se budu snažit je respektovat jako jeho součást a nikdy se do nich jako projektovat a říkat mu, hele, ta není dost dobrá pro tebe, protože ty jsi můj milovaný syn, který si zaslouží daleko jako silnější ženu a kvalitnější. A musím říct, že od té doby, fakt každý den si na tu moji větu, kterou jsem tam nahlas řekla, vzpomenu. A hraje pro mě ve výchově toho syna obrovskou roli. Takže já mám k rituálům rozhodně velice kladný vztah, tak jako ke svatbám a myslím si, že i třeba rozvodový rituály by měly probíhat, že se ty lidi spolu rozloučí a popřejou si do těch životů jako to nejlepší. A celkově my fakt oslavíme narozeniny a celá naše rodina jako by rituálama dost žije. A teďka právě plánujeme na našem pozemku, kde teďka žijeme v lese, uspořádat právě rituál našim třem dětem, aby vlastně i ta Josefina nebyla ochuzená o ten vítací rituál a spojili to i s tím vítáním té Jenovéfy. Protože mám po nojí mrazák placent, a který jsem ještě nespracovala. A pořád tam na mě jako koukají a mám je ve dvou bytech, prostě dvě placenty. Teda Josefinčinu nemám, protože jsem v té době právě jako úplně nebyla tak ještě jako intuitivní a silná. A po porodu jsem měla pocit, že jsem v té porodnici něco zapomněla. Takže od Alfreda jsem řekla hnedka, Janí, jste můj porodní nejlepší bábě. Jsem řekla, Janí, okamžitě zbal mi to, Tomáš odcházel z porodnice s kyblíčkem jako. A s Jenovéfou to samý, takže já jsem šťastná, že mám a ten pocit mi vlastně stačí, že nemá nikdo jiný a že jsem je nikdy jako nezapomněla. A tak jsem se rozhodla, že je právě, že zasadíme strom těch dětí jakoby u nás doma a uděláme právě takový rituál pro ty naše tři děti. Ten biologický odpad tam vlastně uklidní. Přesně, tam je to nejlepší hnojiv o všech hnojiv. Ale všichni mi říkají, ještě si odkryj, udějí si jako tablety z toho, nebo jako jo, to máme, no. Ty kapsle. Takže asi, jako, asi se do toho ještě pustím, no, ale vůbec jako, nejsem připravena otevřít ty kyblíčky. Jako. Ty máte stromy? Máme, ale jenom právě Gretka má svůj strom a přesně máme tady podobnou situaci, jako tam mám mrazáku. Placentu kousek a mám ještě i nasušenou placentu od dvou kluků. A vlastně jsme už jako i šli třeba kupovat ten strom a tak, ale pak vlastně jsme došli k tomu, že úplně jako nechceme jako jakýkoliv strom, chtěli jsme, aby byl nějaký, co opravdu bude dlouho a co bude jako pěkný a velký a nejen tak nějaký jako křový, že jo. A teď ta zahrada není dost velká, no prostě ještě jsme jako přesně ve fázi, že to nemáme jako dokonáno. Nicméně samozřejmě rituály považuji taky za důležitý. A je to přesně jedno, jestli už to byly křtiny někde v kostele, nebo jestli nějaký šaman udělá rituál, nebo prostě člověk si pozve někoho, kdo je mu pro něj podstatný. Ale myslím si, že rituály jsou super a nejenom v kontextu s dětmi, jsou hrozně důležitý jako takový. Já třeba vůbec jako neuznávám to, že svatba musí být taková ta jako papírová, legitimní tady zákona, ale v momentě, kdy to bude třeba někde na pláži a bude to takový to fakt prožitý, takže to je, ten rituál je podstatný a ideálně samozřejmě on totiž lidi občas mají tendence třeba, už jsem to zažila u hodně jakoby známých a párů, že se vzali na pláži, ale byli tam jako vlastně sami a že to tak chtěl třeba i ten muž, jo. A to je taková určitá nepřipravenost, právě ten rituál je o tom, že si myslím já teda, nebo taky cítím, že tam jakoby pozveme ty známí, že tam jsou lidi, kteří jsou pro nás důležitý a vlastně to, že to prožijeme před nimi a jsou toho součástí, to dáváme opravdu veřejně jakoby ven, dáváme to jako
jo, otvíráme se a v tom momentě ten rituál má opravdu ten význam, že pak už to jako, pak to teprve má tu hloubku. No a tak co se týče... A s Gretkou taky... žádný speciální ženský rituály? Plánujete třeba přechodový rituál, když bude mít první menstruaci? No, přemýšlela jsem teda nad těmahle ženskýma právě když jako v kontextu s těma rozdělá kruhama. To by zrovna teďka nahráváš úplně do karet, protože jsem teďka byla minulý týden právě pozvaná na takovouhle akci, kde se právě křtila sada Menarche, která obsahuje takový kufřík krásný a vlastně ho koupíš tý svý dceři. A tam vlastně ten kufříček obsahuje vlastně všechny možné hygienické pomůcky, příběh takový jako malý teenagerky, která se právě proměňuje v tu ženu. A je to hrozně krásným způsobem popsaný. Vytvářelo to 6 takových jako, myslím, dost uvědomělých žen. Takže to všem doporučuju, když tak, kdybyste se chtěli, tak je to na mém Instagramu ten odkaz. A já jsem měla to štěstí. Moje maminka třeba, když jsem jako já začala menstruovat, tak mi neudělala nějaký jako rituál, jo, protože v té době to prostě všechno bylo trošku jako jinak. Takže to nemám vůbec jít za zlý. Ale rozhodně nebyla maminkou, která by mě traumatizovala a říkala mi, no tak to je teda v háji, tak ty jsi to teda dostala, tak to je teda jako konec, teď každý měsíc to bude. Ale já jsem měla naprosto úžasnou paní učitelku na základní škole, která nás vedla od první do čtvrtý třídy. A byl to člověk, který si v 94. roce prosadil slovní hodnocení. Učila nás v kruhu, když nikomu něco nešlo, tak ho postavila do toho kruhu, my jsme ho udělali okolo něj ten kruh. A každý z nás těch 30 dětí ho musel pochválit za něco, co mu jde. A právě díky tomu ty věci, které neuměl, vlastně ho jako zpevňoval. Jo. A já vím, že ty 4 roky na té základní škole jsou moje stavební kameny pro celý můj život a čerpám z toho dodnes, každý den. A tady ta žena, která je pro mě úplně jako bohyně, tak když jsme vlastně byli v té, já nevím, 3. třídě, tak ona říkala, holky, čeká vás jako tohleto, budete ženama jednoho dne. A já vám tady dávám teďka příslib, že až se to stane a vy budete chtít to se mnou zazdílet, tak vám jako tady vystrojím každý takovou jako malou slavnost. A my jsme se fakt všechny ty holky těšili na to, až tam půjdeme za ní po té škole a prožijeme tenhle ten jako rituál s ní. A ona každý z nás koupila stříbrný prstýnek. A každý z nás na ten prst navlíkla a řekla, tak, teď jsi ta žena a jak je mezi nima vítám. A já jsem byla jedna z posledních, která jako k ní právě mohla přijít, takže já jsem byla už úplně nedočkavá. A pak jsem ten moment první, pro mě to bylo úplná jako wow, tak konečně si jdu pro ten prsten taky jako. A už jsem ta žena, jo. Takže já jsem to neměla s tou maminkou, i když moje máma je jako super hippie mama, která je skvělá a otevřená, ale tohle jsem jako zažívala s tou mojí paní učitelkou, no. Takže já rozhodně chci s Josefínou takový rituál, i když myslím si, že možná takový rituál je lepší právě s někým, ne s tou mámou, protože v té pubertě jsme takový z toho, je máma, ta je trapná, že jo, ta prostě tady něco mi tady jako říká. Takže myslím si, že je právě hezký, když to třeba i vede ten rituál, ještě třeba někdo vnější, koho třeba ta Josefína má ráda jako ženu, a vlastně udělat takový ženský kruh, aby to nebyla jenom matka, dcera, takový ty rozpaky z toho, že tam spolu teďka se bavíme o takových intimních věcech. I když Josefína to je tantrička jako budoucí, takže myslím si, že s tou problém nebude, no. Já jsem dostala růži od táty. To je hezký. Jednu růžičku. Takový nevědomý rituál si myslím, že to bylo z obou stran. Jo, to je krásný. To je krásný. No tak já jsem teda tady tu fázi asi neprožila úplně nějak, že bych jako, že se to u nás doma slavilo, ale určitě. A taky to teda bylo výrazně později, takže já jsem se jako hrozně těšila. Je fakt, že já už jsem byla taky hrozně jednočkavá a už jsem fakt jako spíš jako trpěla tím, že to pořád není. A my to máme v rodině teda, že i máma i sagra jsme všichni měli jako výrazně později tohoto dozrávání menstruaci. Takže já jsem určitě neprocházela takovýma těma traumatama, když to přišlo, byla jsem z toho v šoku nebo překvapená, to ne. Ale je to super, když ty holky už jakoby vědí a už, jako, už jsou na to trošičku naladěný, jo. Když potom ty holčička to mám v 11 letech a vůbec nechápe, která by je, tak to se asi v mojí generaci stávalo docela běžně a myslím, že dneska už to je úplně jiný, dneska už jakoby ty děti jsou asi mnohem víc od většiny, nebo takhle, já mám trošku zkreslený představy, protože se při tom pohybuje v určitých kruzích, kde takhle jako otevřeně mluvíme o tomhle tom všem. A jsou prostě skupiny lidí, kde to všechno je úplně jinak, jako se vším, s výchovou a tak. Takže nechci říkat, že už dneska to nehrozí. My jsme opravdu trošku deformovaný, protože máme kolem sebe takovýhle lidi, jaký tady máme. Ale považuješ to za důležitý, určitě, tenhle rituál, a určitě. Myslíš si, že tví dceři to uděláš jinak, jo, než jak jsi to prožila, no, ty? Na 100%. Jo, no. Vnímáš to jako podstatný, no, podstatný. Těším všechno. Se na to hrozně. A se tady točíme kolem toho mateřství pořád. Můžu ještě tomu ještě panu říct, že právě když jsem byla na tom křtu tyhletý sady, tak jsem tam potom jako vznesla dotaz, že vlastně
je hrozně opomíjený i ten přechod těch chlapců v ty muže. Mm. A že to si myslím, že by mělo zažít nějakou osvětu v naší společnosti, protože jak se bavím třeba s mým mužem, nebo s mýma bratrama, nebo vůbec s mužem jako v mém okolí, tak vlastně oni říkají, s náma se o tom nikdo jako nebavil. A na té základní škole vždycky ten fokus byl právě na ty holčičky, na tu menstruaci a na to, že budou teda těma ženama. A wow. Ale to, že my jsme jako začali ejakulovat a vlastně stali se z nás ty muži, tak to s náma nikdo neprobral a my jsme na to prostě byli sami. A v tom si myslím, že ta společnost by taky jako potřebovala, aby tam byl nějaký symbol toho muže. A aby ty muži si vytvářeli ty mužský kruhy, nejenom ty ženský kruhy a menarche, protože to je stejně vznešený. A já bych si hrozně přála, aby takhle ten kufřík právě obsahoval obě dvě strany té pravdy. Aby to dítě vlastně dostalo tu zpověď i o tom kamarádovi, i o té ženě, jakoby v ní, v té dívce. No. Takže... A když jsi otevřela teďkon vlastně ty genderovou otázku, myslíš si, že muži a ženy mají nějaký jako jiný základní charakterový rys? Nebo který by se měl podporovat a ne tou rovnoprávností nějak potlačovat, no, ale myslím, naopak vyživovat. A zkus jako vybrat jeden, který ty si myslíš. No, vyber si ženy nebo muže, to je jedno. Ne, tak já si myslím, že bychom se měli vyživovat jako tím, že my ženy dáme prostor těm mužům být muži a nebudeme přejímat jejich mužský energie a tvářit se, že všechno dokážeme sami, protože právě ta křehkost a takový to, že ukážeme tu slabou stránku té bohyně a toho, že hele, mě upadl ten kapesník. To mi řekla taky jedna moje kamarádka, jedna taková moudrá žena, když jsem právě řešila to, že jsem byla hrozně muž. Já jsem prostě, mě bouchlo kolo na dálnici a přijela jsem domů o 3 hodiny pozdě, tam byl můj tehdejší partner. Úplně vyděšený, že jsem mi vybil telefon, slejvák, prostě všechno špatně. A já tam přijela a on říká, Tamaru, kde jsi byla? Už jsem volala policajty, já jsem vůbec nevěděla, kde jsi, co se s tebou stalo. A já mu říkám, no tomu jako neuvěříš, ale no úplnej úlet, jedu po té dálnici, prostě bouhlo mi to kolo, tak jsem to odstavila do toho pruhu a sama jsem si to kolo přezula a pak, když jsem se ho přezula, tak jsem mi vybil ten telefon a on mi říká, a proč jsi mi jako nezavolala? Jako kde jsem ve tvém životě já, v ten moment, kdy potřebuješ tu mužskou energii a to, že tam má být ten chlap jako s tím šroubovákem, který přezouvá jako tu gumu, že jo? A to byl taky moment, který mě hodně zastavil a jsem si říkala, s tím já chci jako pracovat, protože vlastně to je špatně. A na tom mi vlastně ty vztahy kolabovaly. A tahle ta právě moudrá žena mi řekla jenom jednu větu, kterou si nesu v sobě. A to je, že ona říká, ty musíš být moudrá jako žena a prostě ty musíš občas dát toho svého partnera, který pro tebe jako tvoří těch 50%, i když to nepotřebuješ, vzít ten kapesníček a pustit ho na tu zem schválně a čekat, až ti ho podá a dát mu ten prostor vedle vás, protože to my jako ženy zapomínáme a ty muži to potřebují chválit a potřebují mít pocit, babiček, že je potřebujeme. No. Takže to si myslím, že se mi daří až v tomhle tom mým posledním vztahu, který teďka žiju, že mnohdy si říkám, Ježíši Kriste, to nemůže chápat tohle. A pak si řeknu, ne, já ho nechám, ať se na to přijde sám prostě. A on potom přijde vítězoslavně do těch dveří, ten Tomáš, a řekne, lásko, já jsem to prostě pochopila, já to takhle udělám. A hrozně jako chválím. A třeba pro spoustu jako lidí to může být jako divadlo, ale pro mě to je strašně důležitý, protože já cítím, jako to právě zpevňuje a jak se skrze ten náš vztah stává tím mužem, který je čím dál tím pevnější. Protože takovýho si ho přeju. Takže já nechci, aby se cítila, že je slabší, abych se bez něho obešla. A to asi je tam to přepnutí v hlavě je ten záměr, o kterém my jsme se tady na začátku bavili. Ať už cokoliv děláme ve svém životě, tak bychom si měli uvědomit, co je náš záměr. Jestli chceme vyhrát, nebo být v něčem lepší, anebo jestli chceme, aby ten vztah vlastně fungoval. No, mám taky takový jedno pořekadlo od moudré ženy. No. A to proč tam to vlastně napojuje? Jsme v tom vztahu, jestli je pro nás důležitější, aby my jsme si něco dokázali, anebo jestli je pro nás důležitější, aby jsme spolu byli šťastní. A v tom případě pro nás není vůbec problém kolikrát udělat pár kroků zpět a dát prostor. Protože furt máme na vědomí ten záměr, proč vlastně s tím druhým člověkem jsme. Štěpánko, chceš být šťastná nebo mít pravdu? To říkala jedna moudrá žena a na tom je teda taky... No. To je taková zkrácenější verze toho kapesníčku. To je velmi zjednodušená verze, ale tam je taky uckvěla a taky na ní často vzpomínám. Vyjádři se klidně tady k té otázce o charakterovém rysu. A pak už, až ty vlastně řekneš, co si o tom myslíš, tak už předáme slovo. Ty myslíš charakterový, jak to bylo formulované? Ty rozdíly mezi, jako základní charakterový rys, rozdílný mezi mužem a ženou, který podle tebe by se měl vyživovat a neměl by být jakoby zahlcen tou rovností genderovou, kterou tak nějak ten svět teďko jako se otřásá a maličko se to rozpadá vlastně, jo.
Takže... No, tak já myslím, že základní rys... No, já myslím, že to je ten nejpodstatnější, je přesně to, že jakoby muži by měli být podporovaný v tom, aby byli mužema a ženy v tom, aby byly ženama, což je dneska ten asi největší problém, že, s kterým se potýkáme všechny, protože ta jako emancipace je sice úžasná, ale vlastně došlo to do takového extrému, že teď je potřeba to trošku zase zvrátit a najít jakoby tu ženu v nás a najít, ty muže a podporovat. To je, a myslím, že to třeba Tamara vystihla, tam asi bych řekla, to je ten úplně jako největší problém teďkon. No, a obecně, ale tak to už jakoby, proto tady vlastně jsme, a to se týká i těch dětí, i těch menstruací, i těch ejakulací, to se týká úplně vlastně i porodu, připravenosti nás na běžné věci, a to je právě to sdílení, že tím, že vlastně už právě nežijeme v těch kruzích, nežijeme společně s těma tetama, sestřenicema, pod jednou střechou, tak vlastně jako ženy neprožíváme ty porody předtím, než přijdeme k tomu vlastnímu, nemáme tu zkušenost. A to se týká všeho, ať už ty menstruace, nebo právě kluků, když dospívají, vlastně to jsou všechno věci, které dřív člověk nějak tak přirozeně viděl. Viděl, co ho čeká, viděl, co se bude dít. A díky tomu, společně, ty přesně generace. Tak, díky tomu vlastně už jako tam nebyla potřeba nějakým způsobem v zásadě připravovat dceru na to, že bude menstruace, že jo? Prostě to tak přirozeně tam jakoby nastalo. No a to je vlastně to, proč tohoto téma si myslím, Štěpánku se začalo řešit, a to je to, proč to sdílení vlastně najednou je teďkon tady na tom stole. A proč se o tom bavíme, proč by se to mělo začít znova dít, aby jsme prostě byli připraveni, nebo aby naše děti byly připraveny na úplně obyčejné věci v životě a byly schopné třeba rodit, protože jako jdou rodit a vědí, že se na to musí připravit, ne že jde odrodit nějaký doktor, že jo, nebo porodní asistentka. Že to je plně v jejich rukou a ne v někoho tam venku. Ano. Tak máte někdo připravený první dotaz na téma ženství? Abych vám moc ráda dala prostor teďkon. A nestýďte se, prosím. Hezký večer a moc děkuju. Je to taková jakože refreshing, nenapadá mi teďka to české slovo. Já se chci zeptat, přemýšlím nad tím, jestli jste to řešili i vy předtím, než jste se staly matky, jestli jsou způsoby, nebo jste našli způsoby, jak v sobě tu ženu vyživovat a objevovat a vydat se na tu cestu ještě předtím, než jste porodili, anebo to u vás všech tří bylo až s tím porodem? Kdo začne? Na koho cílit? Já teda, než jsem poprvé byla těhotná a než jsem šla rodit, tak jsem se na to strašně moc připravovala. To byla moje úplná mise. Já jsem trošku takový jako megaloman, že když něco začnu dělat, tak to prostě jako dělám se vším všudy, prostě tím žiju. Takže jsem si to hrozně moc jakoby se snažila nastudovat a různě četla jsem právě o Denta, četla jsem spoustu knih a fakt jsem se snažila se to jako připravit na ten porod jako takovej. Ale jako samozřejmě jako připravit se nebo nastudovat si to ženství, to asi úplně nešlo. Takže já jsem jakoby spíš, já jsem sebe vnímala, nebo teďkon zpětně, když jakoby se na sebe podívám, tak si myslím, že jsem byla takový jako dítě, holčička, který se strašně těší na to, až bude mámou, ale aby vlastně s těma dětma mělo takový jako dětský vztah, já jsem hrozně jako se s nima chtěla být blízká, já jsem vůbec neuvažovala nad sebou, jako nad nějakou tou matkou, jako nad tím matriarchátem, já jsem prostě byla úplně někde a tady nad tou stránkou jsem neuvažovala, já jsem spíš jako chtěla být připravená na ten porod, aby proběhlo co nejvíc přirozeně, aby to prostě bylo jako, aby jsem si to jako prožila. Ale nad tím, jako, že se za mě stane žena, to jsem vnímala jako takovou, samozřejmě jsem to jako viděla, četla, ale vnímala jsem to, že to je něco, co nebudu nějak ovlivňovat, co prostě nějakým způsobem nastane a ani vlastně jsem nad tím nepřemýšlela. A byla jsem o to víc vlastně překvapená, jak jsem to vnímala, i třeba jak jsem cítila, že mě vnímá okolí třeba po tom porodu, jak se proměnila jakoby ta energie nějakým způsobem vnitřní, aniž by člověk nad tím přemýšlel, pracoval na tom a skrze až jakoby další lidi nebo svoji rodinu nebo partnera jsem vlastně cítila jakoby tu velkou změnu. Až jakoby skrze další lidi. Takže to nebylo ani o přípravě. No. Nevím, jak to máte vy, holky. Já jsem to měla tak, že já jsem ze 4 dětí a naši se rozvedli, když vlastně mě bylo nějakých 5 let a s nějakými asi jako životní podstaty, takového jako bojovníka a člověka, který se nechce nechat jako za každou cenu ničím rozhodit, tak moje maminka si ze mě jako přirozeně udělala takovýho jako tátu těch sourozenců, který vlastně my byli věkově hrozně blízký, že jsme o rok a půl, 3. A pak vlastně posléze až ségra s jiným tatínkem. A vlastně já jsem přejala tu mužskou energii právě z toho otce na sebe. A ty moje sourozenci za mnou chodili s těma trablema a svěřovali se mi. A ta máma mi říkala, dí Tamaro a seřvi je, že tohle udělali, protože oni mě už jako neposlouchají a tebe poslechnou. A byla jsem takový jako cháron z toho dětství do té dospělosti. A nechci říct, že to dneska vnímám
jakoby negativně, že něco tý mámě zazlívá. Myslím si, že mi dala zase spoustu kvalit do života tím, že právě mi dala tady tu jako roli. Na druhou stranu vím, že jsem vlastně byla málo ženou díky tomu, protože jsem na to neměla ten prostor a musela jsem být právě silná v těch otěžích a vést jako ty svý sourozence, jako tu velkou partu. A myslím si, že se ze mě žena stávala právě díky těm vztahům, kterýma jsem si procházela, těm partnerským vztahům a těm mužům, který jsem si přitahovala. A musím říct, že kdyby jsem se tady takhle teďka postavila do řady, tak se všichni jako zasmějete, protože ty muži se sebou jako neměli nic společného. Já jsem nikdy jako neopakovala ten formát, který jsem prožila. Já jsem vždycky jako ukončila ten vztah a říkala jsem si, tak tohle takhle bylo, děkuju, je to super, ale to už jako nechci. Takže jsem jako v tomhle tom, a jedeme dál. V tom byla taková jako neoblomná a opravdu to mě vlastně formovalo nejvíc v tom životě. A když jsem právě jako žila s vodnářem, což jako já jsem vodnářka, tak tam byl taky vlastně největší moment, kdy jsem si říkala, tak to je úplný úlet, my jsme jako dva lidi vzdušní úplně a já tam vůbec nejsem tou ženou jako v tom vztahu, já tam jsem jako jeho partner, jeho kámoš, jeho milenka, jasně, dobrý, ale vlastně jsem se necítila vůbec naplněná tím, tou jeho péčí. A myslím si, že se to ve mně zahojilo až vlastně vztahem s Tomášem, který je zase jako takový další extrém, který fakt ty ženy jako má na tom piedestálu jako vysoko. Já se toho hrozně vážím, že takovej je, protože myslím si, že žena má nás dělají nejvíc ty partneři vlastně, který vedle nás stojí, nebo ty naše tatínkové, který nám právě přesně dají tu lásku a to, že jako nás vnímají jako ty bohyně. A takže to já bych hrozně si přála, aby ty muži pochopili a aby se za to přestali stydět, protože každá z nás vlastně touží po tom vyjevení těch citů a toho, že pro toho muže jsme prostě ta žena do života, no. Byť je to třeba na nějaký jako moment. A mě všichni říkají, Tamaro, jak je to jako možný, že tobě nevadí ty faninky, který to máš, prostě obletujou a milujou a vyznávají se mu. A já vlastně říkám, dokud se milujeme my dva, tak já vím, že to nic neohrozí. A v momentě, kdy se zamiluje do někoho jiného nebo já, tak já se před tou láskou musím poklonit, protože bránit lásce, jako to mi nepřísluší prostě. Takže v tom já jsem taková, jako to mi vlastně dává tu jistotu, že já cítím, že se milujeme. Dokud se prostě budeme milovat, tak já se budu cítit jako jeho bohyně a on se bude cítit jako můj pan božský, no. Takže myslím si, že ta ženská energie s tím hodně souvisí právě. S těma můžema v našem životě, se všema. Mířený i na mě, ta otázka? Jo. Tak u mě 100% porodem a potom, co přišlo po porodu. Protože já mám oba rodiče ve velmi silné mužské energii, i mamku, i tátu. Takže já jsem byla velmi nezávislá, jako hodně v mužské energii. A až když se mi rozpadal první vztah, první manželství, tak to bylo vlastně z důvodu, kdy já jsem po narození dcery šla do silné ženské energie a změnila jsem se v ženu. Tak nějak přirozeně, s mojí dcerou. A vlastně na tomhle základě se mi rozpadl vztah. Protože můj muž mě znal jako kámoše. My jsme jezdili na snowboardu, my jsme jezdili na motorkách, my jsme se potápěli, my jsme byli parťáci. Ale ve chvíli, kdy se ze mě stala žena, byl konec prostě. On už, jako já jsem ho přestala přitahovat, nechtěl se mnou spát a tak, takže jako bylo jasné, že musíme jít od sebe. A v tu dobu já jsem začala vnímat vůbec, nebo hledat, a osahávat si, co to ženství vůbec znamená. Jako pro mě to byla obrovský jako facka, a protože jsem se tady těma tématama do té doby vůbec nezabývala. A byl to pro mě šok, protože moje rodiče jsou spolu 35 let a jako všichni spolu v mý linii zůstali. Jo? Já jsem první rozvedena vlastně v té linii, protože jsem se rozhodla to změnit, tu linku a prostě to přetnout. A vlastně proto tady asi vzniká i tenhle pořád a tady to otevřenost a sdílení, protože bych ráda podpořila každýho, kdo si musel projít tím samým, co já, a to ženství v sobě prostě najít. A jako si ho vybudovat v podstatě z ničeho. Ještě nějaký dotaz na téma ženství? Tak taky dobrý večer přeju. Já jsem se chtěla jenom zeptat, když jste tady hodně mluvili takhle o těch rozvodech, tak mě by hrozně zajímalo, jak vlastně ty rozvody jako vnímáte. A jestli to berete vlastně jako něco, co je jako normální, že prostě ty lidi jdou od sebe, anebo jestli to vnímáte jako něco špatně v dnešní době, že si myslím si, že v dnešní době i ve škole a všude to vnímám, že se to bere jako, nazývá se to problémy současné rodiny a bere se to prostě jako hrozně nějaký jako problém v dnešní době, tak by mě zajímalo, jak to vnímáte, jestli jako nějaký problém nebo jako jestli to je něco, co vlastně je přirozený a že by to tak jako mělo být. Tak děkuji. Zase můžete všechny tři. Tak společně. To můžu začít. To je těžká otázka.
No je hodně taková hodně široká, není to úplně jako na dvě věty. Tak já to můžu říct jenom, jak to vnímám já a jak jsem to prožila já. Já z vlastní zkušenosti si myslím, že když jsou spolu dva lidi, tak přirozeně, jako všechno v životě, i ten vztah prochází určitýma fázema, určitýma transformacema. A pokud ty dva lidi jsou na sebe, tak nějak jako, že jo, jdeme nějakou svou individuální cestou, potkáme se, sdílíme, jsme spolu a zase tak nějak přirozeně takhle jako podle mě funguje vztah. A je to i dobře, aby když se tady sejdeme, aby jsme se měli o čem bavit a navzájem se posouvat dál. Ve chvíli, kdy se sem dostaneme a už jako tady to naráží, neklape to, nefunguje to a dostává se to do psychosomatiky ve smyslu já jsem nemocná, děti jsou nemocný, můj muž je nemocný, jako už tou transformací, jeden třeba prošel nějakou transformací na úrovni vědomí, osobnosti, čehokoliv, a ten druhej ne a blokne se a řekne prostě já touhle transformací už prostě projít nechci. Já tam svou cestu nevidím, já už prostě s tebou v tomhle jít nechci. Nedokáže to třeba popsat, nedokáže to vědomě říct, pojmenovat to a jde do nemoci a celá rodina se dostává celá do nemoci. V tu chvíli já si myslím, že je důležitý z toho vztahu odejít. Že by nikdo neměl se dostávat do stavu sebedestrukce anebo destrukce kohokoliv jiného ve svém okolí a hlavně ne svých dětí, protože za ně jako přebírá nese plnou zodpovědnost. Takže si myslím, třeba moji rodiče jsou spolu 35 let a oni jsou dneska úplně někdo jiný, než byli, když jsem byla teenager. A to je úplně někdo jiný, než když jsem byla dítě. Oni vždycky měli krize, měli velký krize, ale vždycky tou transformací, když šlo do tuhýho, prošli spolu. A oba se měnili spolu. Jo, dřív můj táta byl jako takovej dominantnější, mamka byla taková, že následovala a pak se to nějak jako začalo obracet a on se stáhnul a ona začala jako to, ale procházeli tím společně. Jo? A to si myslím, že je v pořádku. Někdo jsou zdraví, jsou zdravější, než když se potkali. A tam si myslím, že jo, ale ve chvíli, kdy to jde do nějaký nemoci a destrukce, tak si myslím, že je mnohem lepší a zodpovědnější z toho vztahu odejít. To je můj názor. No já myslím, že si to v podstatě ve zkratce vystihla. Já s tím souhlasím a je fakt, že je strašně moc manželství, obzvlášť těch starších generací, které prostě by se byly třeba v dnešní době rozvedly. Ale protože byla jiná doba, tak se to nedělo a to třeba mě potvrdila i moje babička. Tenkrát mě to hrozně šokovalo, protože jsem od ní čekala automaticky odpověď na moji otázku, která zněla. Byli byste se rozvedli, kdybyste žili v jiné době? Protože tenkrát se naši rozváděli, bylo taky aktuální. A já jsem čekala, že řekne ne, protože spolu žili celý život, jo? A ona mi řekla tenkrát, že jako, no, že možná jo. A já jsem z toho byla úplně pav, že vlastně přitom spolu dožili jakoby krásný život. Zrovna možná jako tvoji rodiče, že vlastně my jsme trošičku jakoby v takové nebezpečné situaci, že v dnešní době máme díky emancipaci my ženy často svobodu a můžeme ze vztahu snadno, ano, samozřejmě finanční hlavně, a můžeme ze vztahu snadno odejít, není to pro nás takový problém, nejsme jakoby závislí existenčně na těch mužích, ale to by nám asi nemělo úplně dávat jakoby takovou moc, aby jsme jako opravdu opouštěli ty vztahy příliš předčasně. Takže si myslím, že je důležitý opravdu udělat maximum pro to, zkusit ty vztahy zachránit, obzvlášť pokud třeba už je tam ta rodina a pokud aspoň trošku člověk má pocit, že ten vztah je jakoby nějakým způsobem výjimečný, že ty dva se nepotkali jen tak úplně náhodou a prostě nesmyslně. A je to hrozně těžké to vyhodnotit, ale přesně jakoby z mojí vlastní zkušenosti až v momentě, kdy jsem začala cítit, že to fyzicky ovlivňuje celou rodinu, že z toho budeme nemocní, že prostě nejsme v tom šťastní až do takovýhle hloubky každý buňky, tak v tom momentě jakoby jsem začala třeba řešit já, že tak dobře, jako už pojďme se rozvíjet, tohle nemá smysl. Ale prostě měl by asi člověk udělat maximum a nevzdávat to brzo, už jenom protože může, že je nezávislý finančně, že to je takhle jednoduchý někoho prostě třeba vystěhovat nebo se samu sebe odstěhovat, tak to asi by nemělo úplně být takový důvodem. Já věřím tomu, že by se mělo jakoby zabojovat. A dneska je jakoby spoustu terapeutů, neříká, že všichni super, ale rozhodně najít někoho opravdu kvalitního stojí za to. Myslím si, člověk objeví i spoustu dalších věcí, které ani nečekal. A já teda rozvody vnímám tak, že vlastně naši se rozvedli, moji rodiče. A tenkrát to bylo tak, že vlastně oni byli natolik přáteli, že my jako děti, oni měli pocit, že my to jako nevnímáme. Že vlastně ten táta tam jezdil na ty víkendy, normálně tam spal, byl tam s náma, když jsme ho potřebovali, tak prostě přijel.
A moje máma zpětně říká, já jsem si myslela, že to vůbec vlastně jako nevnímat, ale já si přesně pamatuju ten moment, kdy oni si řekli, my už jako netvoříme ten pár, my už jako nejsme teda si jako věrný, nebo jako neplníme teda ty si jako povinnosti vzájemný. A vlastně dnes, když se na to pívám zpětně, tak cítím, že oni dva byť potom prošli dalšíma vztahama, moje máma má ještě dítě, moji ségru, kterou miluji, já jsem šťastná, že tady je a že to je skvělý, tak vlastně nemám pocit, že to štěstí už jako znovu nalezli. To stejné štěstí, který měli vlastně spolu jako ta kompaktní rodina. A tady s tou emocí se potýkám vlastně u všech lidí, kteří se rozvedli v mém životě a dneska jsou schopní jako nějaký sebereflexe a nějakého nadhledu, že vlastně říkají, jo, byla to chyba, že jsme to jako nedali, že jsme si nedali ty prostory. A myslím si, že vlastně je dobrý, protože přesně, my se měníme tím vztahem, měníme se tím, že spolu trávíme ten čas, jsme každý v určitý momenty v jiných fázích těch životů, ale z vlastní zkušenosti si myslím, že je dobrý, když ten jeden udělá tu chybu, nebo se odkloní na chvíli právě od těch jako stabilních vzorců v tom vztahu, tak je moudrý mu dát ten prostor, aby šel za tím poznáním a vlastně si uvědomil, jestli to pořád ještě jako má tu sílu nebo ne. I když to bolí a je to jizva, která se nikdy nesmaže a je na nás, na každém z nás, jako individuálně, kolik těch jizev jsme schopni snést, tak kolik ještě jakoby to srdce drží kompaktně a nebo jestli už těch šrámů je tolik, že už prostě je rozervaný na tisíc kousků. Takže já nejsem zastáncem toho říci, hele, teďka jsi mě podved, teďka jsi mě podvedla, konec, už to nedám, prostě ty jsi udělala chybu a já to neodpustím. Myslím si, že je, pokud tam ta láska je a pokud, že ve finále ten člověk, který opouští a říká, já ti to neodpustím a ty jsi teda udělal tu chybu, je vlastně nejvíc bitej na celý ty věci, protože ten druhý člověk jde do té svobody a vlastně řekne si, OK, ona mi to neodpouští a už to jakoby nikdy nedokážu slepit. Myslím si, že je dobrý si dávat ty prostory a počkat nějaký čas, protože je to čas, který nám potom v tom životě může ten život úplně obrátit vzhůru nohama a zlepšit ho a slepit ho. Takže pokud tam je ta rodina, tak jí to nejdělá. To jsme asi neodpověděli úplně, protože tam ještě jste se ptala, jak je to dneska vnímaný, že když se řekne jako rozvod, tak zase si myslím, že by to nemělo být jako drama. Prostě když se to něco takového stane, tak prostě asi já to teda vnímám, takže to jako není to, co když já jsem byla malá, někdo se rozváděl, tak to bylo drama tenkrát. Jo? Že dneska i třeba když to vidím na dceři nebo na spolužákách ze školy, na známých rodinách, tak si myslím, že by to tak nemělo být vnímaný a že už to tak ani zdaleka vnímaný není jako bylo. Já si pamatuju, že se naště rozvedli, tak to všichni jako seš v pohodě, jako jestli jako mi nehrabe z toho, jestli jsem se úplně jako nezbláznila. Já jsem si právě říkala, jako, a co by se mnou jako měla, já jsem si připadala jako v pohodě, samozřejmě. Ale je pravda to, co říkáš, už to nikdy nebude takový, už nikdy jako my nevytvoříme rodinu, pokud samozřejmě to nejedná se o malý miminka, který ještě jsou schopný samozřejmě si třeba na toho nového nevlastního tatínka zvyknout do takovýhle hloubky a brát ho za vlastního, ale je pravda, a to třeba u mě bylo třeba zásadní, když jsme měli s partnerem jakoby takovou krizi, rozchod, že jsem si jako moc dobře uvědomovala, že už nikdy s nikým nevytvořím takovou rodinu, jako jsem schopná, nebo jako by jsme mohli jakoby s mým jakoby mužem, no, s otcem mých dětí, že? Takže to je asi jakoby zásadní a stojí za to jako zabojovat, no, když to aspoň trochu jde. Janíčko, máš tam nějaký dotazy? Mám jeden, pár slov popsat, co pro vás znamená být žena. Pár slovy, tak třeba dvouma. Třema. Dotaz pár slovy, třeba dvouma, třema, popsat, co pro nás znamená být ženou. A jenom fakt těch, jako... Já mám jedno. Tak já mám poslání, naplnění a mateřství. To mateřství je 100%, to prostě ty ženskosti patří. A zároveň... Jak to vystihnout v krátkosti? Zároveň myslím si, že my ženy opravdu jsme trošku jakoby čarodějky, že to nějakým způsobem v nás je, že umíme oproti těm mužům mnohem víc pracovat nějakou jakoby energií a to považuji za obrovský dar a věřím v to, věřím v nějakou takovou tu vnitřní sílu, takže to je pro mě ženství taková určitá magie, bílá, ale věřím, že i ta černá by se tam našla určitě. Máš ty ještě, Pánko? Já mám něha. Ano. Vášeň. Ten šestý smysl. Léčení. Já bych to popsala šestým smyslem. Mm-hmm. A u každé ženy se to asi trošku liší, ať už je to léčení, nebo
hluboká jemnost, citlivost, která třeba dokáže provést třeba tu druhou ženu tím porodem. Mm-hmm. To si myslím, že dokáže jenom žena. Porodní bábu tady máme někde. Jo, jedna tady, Tamary. Jedna tady je. No. Tak sebe jsem, to je ten šestý smysl, ať už je využit jakýmkoliv způsobem. No, myslím, to souvisí s tou magií, Štěpánko, a hlavně já třeba už, když jsem se stala mámo, tak jsem si uvědomila, že fakt jakoby jsem schopná ty své děti léčit sama, že nepotřebuji chodit k pediatrovi každý týden. A tohle to je podle mě právě součástí tý jakýsi magie, že prostě když jsme schopni se nacítit, jsme schopni hrozně moc věcí vyléčit určitýma bylinkama, prostě jako nacítit se. A já si myslím, že ta něha tam je dost důležitá, že s tou bylo trošku zatřásnuto tou emancipací a že to potřebují i ty naše děti. Aby my v tom světě orientovaným na výkon jsme dokázali prostě jít do té citlivosti, něhy, porozumění. Já vím, že sama s tím mám problém, ale když se mi to podaří, tak to je prostě zázrak. Já jsem to popisovala i na Instagramu u jedné fotky, kdy moje dcera se bála odběru krve na 9letý prohlídce. A místo, abych jako, tak pojď, to dáme prostě tím klasickým způsobem, systémovým, tak jsem se dokázala jako sklidnit a v autě jsme foukali vlastně ten strach do její plyšové opičky. Tak to trošku pomohlo, pak jsme šli do čekárny, přijeli jsme k doktorovi a začala znova panika. Ale ona měla takovou paniku, že tohle už byl druhý pokus, první nevyšel. A tak jsme zase nafoukali do opičky ten strach, zavázali jsme ocas, šli jsme, odběr byl v pohodě. Vyšli jsme ven, rozvázali jsme opičce ocas a pustili jsme strach do nebe. A já jsem se jí zeptala, a v co bys to proměnila? A ona řekla ve sluníčko, protože zrovna pršelo. A já jsem jí pak ve tři vyzvedávala ze školy a opravdu svítilo slunce. A ona, vidíš, maminko, svítí, splnilo se to. Jo. A myslím si, že kdybych do té něhy, do té ženské citlivosti, jemnosti v tu chvíli nebyla schopná vstoupit, tak to bylo hrozný drama, jako jo. Tak aby my jsme byli schopni prostě přepnout tady do té... Zastavit se a zpomalit. No, to s tím tý, jako něhy, že vlastně zase ten záměr je pro mě jí pomoct a ne jako odebrat tu krev, ale to, aby ona z toho vyšla jako posilněná na jako příští situace. No, to je jakoby... A ne jenom ten odběr krve, že jo? No. Jo. Já bych se chtěla zeptat, protože taky jsem našla jakoby to ženství v sobě až po porodu v mateřství. Jakoby já si myslím, že to ženství máme každá v sobě a je otázka, které fáze do života tato žena jde. Ale teďka, jak vy o to ženství pečujete? Protože já mám dvou až čtvrtletou dceru. A vím, že to někdy není úplně jako fajn, prostě ještě večer, když už konečně uspím v těch 10. Si jako kolik teďka sednu tak a teď jsem žena a jdu na tom pracovat. Jo. Není to úplně tak easy každý večer. Já bych se často nějak jako s třema, jako jo, na tom jako začnu makat večer. Jak vy jako by na tom ženství pracujete, jako posilňujete, abyste do druhý den ráno zase vstali a... No, já ho většinou posiluju právě v momentě, kdy jsem bez těch dětí chvíli. Tak si jako uvědomím to ticho. Taky to, že si třeba vařím kafe a někdo na mě jako nekřičí, mamiko, etě, jo, ham, a ten prostě neustálý vlastně jako cvrkot kolem těch dětí. A mám takový jako rituál večerní, že když je teda uspím, a je to vždycky jako v různý hodiny samozřejmě, někdy je to jako v 9, někdy je to v 11, jo. A já jsem si totiž uvědomila s tím třetím dítětem, to je taky moje největší vlastně největší moudro, který mi přišlo s tou Jenovéfou. Že já jsem, když jsem porodila Josefínu nebo Alfreda, tak jsem pořád měla pocit, že za stěnama toho domu je ten můj dosavadní život před těma dětma a že se ho vlastně chci pořád jako dotýkat, aspoň konečkama prstů. Jít sama na tu masáž, jít na tu manikuru nebo pedikuru, protože prostě já si to zasloužím a mě teďka nezajímá a já si to musím jako vydobít ten prostor svůj vlastní. A byla jsem v takovém zvláštním rozporu sama se sebou, kdy jsem se dostávala do takových jako psychických stavů, že jsem vlastně chtěla věci, které jsem nemohla v ten moment mít. A ty mě oddalovat od těch dětí a od té přítomnosti s nima a od toho radování se právě, je, děti, to je bomba, jo, jasně, namažu ti to, ne, ty to nechceš, nevadí, další chleba, v pohodě. A s tím třetím dítětem jsem pochopila úplně banální věc, že jako jednou to přijde.
že jednou budou ty snídaně jenom v těch dvou a že jednou budu vzpomínat na to, jak ten na mě halekal Alfred a prostě mě šikanoval tím, že si objednává jak v restauraci s pětím hvězdičkama. A já jsem to prostě přestala chtít jinak. Já jsem to přijala tak, jak to je. A to mě tak strašně osvobodilo. A všichni mi říkají, to je prostě, my to nevěříme, že se třema dětmi je to taková pohoda. A já všem říkám, já jsem skrze ně nejvíc sama sebou, kdy byla. A já mám vedle nich nejvíc prostoru zabývat se sebe samotnou, jako nikdy v životě. Když jsem byla sama, tak jsem měla podat pocit, že nemám čas na nic. A že musím tohle, jo, a kámoška, a kafičko, a blablabla, a vernisáž. A já jsem hrozně jako hyperaktivec. A s těma dětma oni mě naučili se zastavit. A opravdu takový kliše, žít ten den, jako by byl poslední. A to já si jako tesám každý večer pod svý víčka, když usínám a říkám si, jo, já můžu usnout, protože já vím, že jsem ho naplnila. A to je takový můj jako recept právě na to, že jasně, chlebíček, pojď, jako. Takže vím, že za 2 roky na to budu strašně vzpomínat a budu o tom psát na svém blogu, jaký to byl vlastně hrozný, krásný, nejkrásnější hukot. Mm. Ale když člověk je v té bouři, tak často jako nevidí ten obzor, no. Takže tak. Jsem chtěla říct, no, jakože nebejt na sebe tvrdá a nechtít po sobě vlastně být tou ženou, tou ženou vlastně pro ty muže tolik, protože, a to by vám asi potvrdilo, já mám takovou úžasnou paní, já jsem jí i teďko na Štěpánce doporučila Janu Hašplovou, já jsem o ní mluvila, když jsem nejela tamto Women's Talks. Ona je prostě úplně nejlepší kauča, poradce, jakýho jsem poznala. Takový jakoby duchovní a věřím, že na tohle téma by ona mohla vyprávět hodiny a hodiny a vlastně by vám potvrdila jenom to, že prostě v období, kdy máte to malý miminko a kdy kojíte, tak vy jste v první řadě tou matkou a nikdy po vás nechce, abyste večer se proměnila prostě v nějakou jako femme fatale a je samozřejmě super, když to jde a potřebuje na to člověk opravdu být sám bez těch dětí. Takže já si nemyslím, že asi jakoby normálně a přirozeně chtít jakoby s těma miminkama a ještě třeba fakt jakoby více četnýma, tak být jako tou prostě jako samicí, ale být tou matkou a přijmout to a být vlastně s tím jakoby šťastný a nastavením to. A tak jako se vším je to otázka nastavení. Že jo, je to otázka toho, jak si to jakoby sami naprogramujeme, že takhle to je v pohodě a jsme v tom jako spokojení, no. Ale potom další věc je, jako když to aspoň trošku jde a už ty děti to umožňují, nejsou úplně mini, si opravdu zařídit to hlídání. Já si myslím, že to potvrdí prostě každá. Jako myslím si, že to je taková jako taky fáma, že jako nebo lidi mají, nebo že nemají pocit, že byste to měli být jakoby non-stop a nedělat nic jiného, ale to je špatně a obzvlášť pro ten vztah, že jo, aby jsme vlastně byli schopni vůbec fungovat v jakýmkoliv vztahu s partnerem, tak si prostě musíme udělat čas jakoby na sebe a bez těch dětí. Takže si myslím, že to je asi největší jako takový nebojte se nebo necítíte se provinile, když jo, prostě vám někdo bude chvilku hlídat děti a půjdete jakoby na večeři nebo na rande, že jo. A naopak, to jako užijte úplně jako, když by ty děti to ještě neměli. To si myslím, že je takový jako dobrý se naučit, no. A já to jenom zkrátím, pro mě to určitě být v tom přítomném okamžiku, což vlastně řekli obě holky, když jsem s dětma. A užívám si to a ono mě to vlastně vyživuje a já mám pocit, že čím víc tohle zvládám, tím jako jsem víc žena a tím víc jako si sobě připadám hezká. Jako čím víc zvládám být v tom přítomném okamžiku a užívat si, co je. A když si naplánuju tamhle procházku v lese nebo tamhle rande s mým mužem, tak jsem jenom tam. A zase prostě si myslím, že to pak jde z toho člověka cítit. Nechtít něco, co prostě není realistický v tom momentě, netrápit se tím, že jo, to je nesmysl. A já bych tomu ještě chtěla říct to, že vlastně vnímám obrovský problém v tom, že před těma 100 lety ty ženy vlastně tvořily ty kruhy. A ta žena porodila, měla tam tu mámu, babičku, ségru, sestřenici a ty vyprali, ty šly k tomu potoku, jedna šla vařit, jedna kojila, jedna si hrála s dětma, kuličky, a ty děti se házely, že jo, prostě vlastně nebylo to. Nebyl takový tlak na tu matku jako v dnešní době, která sedí v tom nádherném bytě, obklopená těma materiema a těma skinnyma hračkama a vychytávkama. A je to vlastně úplně k ničemu, protože my nejsme šťastní, protože jsme na to vlastně sami a ten tlak té společnosti je tak velký, že ty to jako musíš zvládnout. Je to vlastně nesmysl. Já proto mám pořád jako otevřený dveře do kořán a u nás doma je takový nekonečný festival, kdy tam neustále jsou jako návštěvy a ty děti vlastně mají možnost být součástí toho mýho života, který mě se týká, který mě je příjemný, oni na to koukají, oni poslouchají moje řeči s mýma kamarádkama, hluboký sdílení, něco si z toho vezmou, něco ne, nebo je to nezajímá, vyklidějí prostor. Chodím cvičit tak, že za mnou jezdí trenér ke mně domů a ty děti na mě skáčou, já cvičím s nima, anebo oni vlastně třeba vidí, že je to vůbec nezajímá, já si to odcvičím a říkám si, wow, to je boží, to je vlastně jako, úplně jsem si to jako užila vlastně i s nima. Takže
sdílet, být v těch kruzích, nebejt sami a na druhou stranu jako netvořit ty kruhy na tom internetu, protože to si myslím, že se děje hodně, že vlastně tam jako na různých těch diskuzích ty ženy na sebe jako machrujou a odsuzujou se a jak je to špatně. A zároveň vlastně chtějí od těch lidí, kteří tam píšou nějaký ty statusy, nebo já jsem třeba s tím jako konfrontovaná velmi často, že oni jako chtějí, abych třeba řekla, že kojení, že nekojení je taky v pohodě. A já říkám, a já neříkám, že kojení je to jediný správný, že když nekojíte, že jste horší máma, než ta, která kojí. Ale já prostě kojím a kojím s hroznou láskou, hrozně si to užívám a to těm lidem jako říkám. A právě tím se od sebe tak jako odkláníme a soudíme se a to si myslím, že je velký problém dnešní doby a to nás strašně poznamenává a právě nám to bere tu sílu, tu ženu jako.